Ahoj všichni, dneska zkouším takovou novinku, nevím jak to bude úspěšný a to je komentování. Takže se omlouvám za přeřeky, nejsem v tom nějaký specialista, ani nejsem moc výřečný. Dneska tady mám video, jak jsem připravoval skleník na jaro, je to konec února a teď momentálně tam budu dávat dusíkatý vápno, který je v granulkách. Stačí mi takovýhle malý pytlík na přibližně 9 až 10 metrů čtverečních plochy. Jo, takhle já to tam vlastně rozsypu, cikcák, aby to bylo nějak tak přibližně stejně po těch záhonech. A pak se to musí ještě zapravit do té půdy. Ale než to zapravím do půdy, tak tam budu ještě dávat jednu ingredienci. A tu si ukážeme za chviličku, až to tam takhle dosypu všude, kde to uznám za vhodný. Dnešní video bude neustále ochození dovnitř, ven, dovnitř, ven. Tak, tady máme tu druhou ingredienci a jedná se o slepičí hnůj, 100% přírodní. Opět je to v granulkách, mám s tím moc dobré zkušenosti, dávám ho tam už několik let. A tentokrát jsem koupil teda větší balení, takže mě zbyde ještě buď navíc záhonků, už můžu ho dát možná ještě ven, a nebo ho tady rozsypu pak ještě průběžně potom v průběhu růstu zeleniny, co tady budeme mít. Udělám to úplně stejným stylem, to dělám jako to dusíkatý vápno, zase jít naříznu a rozsypu to cikcák po těch záhonech, aby to bylo, dá se říct, všude. Všude to samozřejmě nebude, budou tam takové cestičky z toho, ale aby jsem to měl na šířku prostě přibližně stejně. A co vy? Jak vy připravujete skleník na jaro a na novou sezónu? Děláte to podobně? Já se přiznám, že původně jsem chtěl vždycky vyházet jednu půlku hlíny, vyházet ji na tu druhou stranu, dát tam dolů hnůj a zase to vrátit zpátky a stejně to udělat i s druhou stranou. Ale abych se přiznal, jsem na to línej za prvý a za druhý letos tu půdu mám totálně vyschlou, protože jsme u nás neměli skoro vůbec žádný sníh, takže jsem tam neměl co naházet a vodu jsem taky neměl, protože u nás mrzlo, nesněžilo, ale jen mrzlo, takže všechno mám prázdno a nosit jsem v kropáčích. To jsem byl opět línej, protože to mám nějakých 200-300 metrů ke zdroji vody. Tady můžete vidět, jak to práší. Jo, aby jsem po těch záhonech to hnojivo a to dusíkatý vápno měl nějak rovnoměrně, tak to takhle zapravím, nebo spíš roztahám po těch záhonech ještě hrabičkama. Byl to teda prášenec hrozný, ale od se nedá nic jiného dělat. No. Tak, dalším mým postupem je to všechno převrátit. Něco jako orání, nebo vlastně rejpání, akorát, že to nedělám rejčem, dělám to klasickou lopatou. No, trošku si to urychlíme. Tak, otočíme to všechno, ono si pěkně ta zem promíchá, to, co bylo dole, jde nahoru, to, co je nahoře, jde dolů. I dole ta zem je trošku vlhčí, tak koukám, tady mě přišla návštěva. Vy jste se divili, co tam teď předávám, tak to je kapková závlaha. Tu takhle vždycky na zimu smotám, nejdřív ji odvodním, pak ji smotám, aby mi tam nepřekážela. A na jaře, když pak sázím, tak ji zase rozložím do těch záhonech podle potřeby. Letos vlastně je 3. ročník připravuju a zatím mi to funguje perfektně, jsem s tím spokojený. Jediný, co mě občas zlobí, je můj čas na to. Tak, máme to převrácený, teď si zase vezmeme hrabičky, záhony porovnáme do nějaké finální podoby. Jsme to měli nějak tak rovnoměrně.
trošku potneme do vrtule. Tady u toho nejsme celý večer. Tak, dusíkatý vápno, aby fungovalo, tak potřebuje jednu věc. A to je vlhkost. A stejně tak ty granule, aby se rozpustily a více implementovaly do té půdy, aby to prostě začalo fungovat. Házíme schrabaný bordel, ještě nějaký kořínky, co tam zůstaly a jdeme na to. Snažil jsem se to opravdu prolit pořádně, aby mi tam zůstávaly louže. Samozřejmě ono se to tam vsákne, protože je tam nějakých 40 cm vrstva jenom v tom záhonu. Jo, ty hlíny, takže opravdu něco to spapá. Každopádně jsem vám sem nedával celý video z toho zalévání, protože jsem to měl po 2 kropáčích a vždycky jsem musel těch 250-300 metrů běžet k chalupě a napustit a to by bylo strašně nadlouho. Takže jsem to tady ustřihnul. Máte tady jenom takovou vsuvku z toho. No. Jinak pro informaci skleník je 3x6 metrů, je dělaný vlastně zakopaný nějakých půl metru do hloubky, protože trošku ve svahu, tak aby to bylo v rovině. A jelikož jsme po Šumaví, myslím, že tam máme nějakých 650 metrů nadmořské výšky. Takže tady máme všechno opožděně. Všechno nám trvá díl. Jaro přichází díl. Máme tady většinou větší zimu. Letos teda máme akorát mrazy a sníh se nám vyhýbá. Tak, proč dávám tu plachtu? Plachtu tam na ty záhony, zalitý záhony dávám proto, aby se ta hlína teď pořádně prohřála, zapařila a to dusíkatý vápno splnilo tu svoji chemickou reakci, kterou má. A to znamená, krom toho, že nám tu hlínu hnojí taky, tak nám ji vlastně dezinfikuje. Jo, dezinfikuje to od různých roztočů a já nevím, čeho všeho, myslím, že je plísní. Nevím, nechci kecat teďko. Jo, takže takhle jsem tak plachtu všude. Druhá věc, nebo další věc, musí taky na to být počasí, jo, neměl by brznout, v tom skleníku by mělo být teplo, opravdu, aby to začalo fungovat. Čím větší teplo, tím líp a teďko vlastně hlásí na týden, má být kolem 15 až 18 stupňů venku. Když je skleník zavřený, tak se to tam opravdu pěkně vytopí. Tak, teď ještě poslední věc a to je to trošku debordelizovat. Po tom, co se odsud všechno vydávalo, tak tam v té pěšince vždycky je spoustu bordelů, listího, bahna, kort ještě na podzim, když tam člověk něco dělá, tak tam nenosí bahno. Tak a teď už si poslechněte poslední krok a ten už vám povím přímo ve videu. Tak, máme hotovo. Teď si jdeme zavřít skleník a uděláme na závěr poslední věc v rámci dezinfekce skleníku a to je vydýmení. Mám tady dýmovnici česnekovou, ukážu vám ji. Dýmovnice česneková. Tak a proč česnekovou? Protože sirný knoty, nebo ta sirna, tak ničí tady ty konstrukce.
pozinkovaný. Neskoušel jsem to, ale zkoušet to ani nehodlám, protože to nepotřebuji mít zničený, rezavý. Takže to zkusím vydýmit rovnou tohle s tou česnekovou, ta by to dělat neměla ten bordel, no. Tak se podívejte se mnou, jak to bude dýmit, pak se na to ještě koukneme. Pojď do smrti. Jo, teď to smrdí. Sypem. Trhnem. No, zavříno, necháme to tam 4 hodiny vydýmit, takže do večera. Večer to se nejdeme zkouknout a odevřít na vyvětrání. No, asi to necháme do zítřka. Takže dneska jste viděli přípravu skleníku na jaro, nebo na jaro, na výsev. Je to jarní příprava, dneska je únor. Myslím, že nějakého 25. února a začíná teplo. Přes den už máme kolem 10 stupňů, zítra má být až 15, takže ve skleníku bude teplo. Proto jsem si dovolil to i vyvápnit a zalejt s tím, že v tom skleníku bude teplo. Zároveň jsem ho zamet, nějaký bordel, ale pořádná údržba zametací bude až na jaře, až tady budu mít vodu. Budu to moc polejt. A teď finální úprava pro všechny možné roztoče a broučky a všechno možné ve skleníku. Tak ještě ta dýmovnice, ta už tam pěkně hoří, můžeme se na to spolu ještě kouknout, jak je to zadýmený. Nadechnout se, zadržet dech. Je to smrad. I když mi česnek voní, tak tohle není žádná voňavka. No, tak to bylo z dnešního videa všechno. Tak zase příště. Čau, čau.